Během posledních několika let jsem s Thorem Heyerdahlem, jedním z největších badatelů 20. století, procestoval několik vzdálených a exotických koutků světa. V tomto seriálu, při jehož natáčení mi Thor dělal průvodce, jsme se snažili složit pestrou mozaiku jeho života. A jak jinak, příběh Thora Heyerdahla začíná i končí u moře. První ze svých velkých plaveb uskutečnil na legendárním plavidle z balzového dřeva na Kontiky. Bylo to více než pouhé dobrodružství. Thor chtěl dokázat, že první lidé, kteří osídlili ostrovy východní Polynésie, mohli přijít z Ameriky. Pak obrátil svou pozornost na nejodlehlejší kout země koule Velikonoční ostrov. Jehož obrovské sochy zůstávaly jednou z nerozluštěných záhad archeologie. Ostrov začal postupně vydávat svá tajemství, až se nakonec stal jeho duchovním domovem. Právě zde zahlédl poprvé čluny z rákosí, jichž používali místní rybáři. Mohli snad lidé na podobných, ovšem daleko větších lodích brázdit vody světových oceánů ještě dlouho předtím, než se Kolumbus vydal do Ameriky? Tito lidé dokázali stavět obrovské lodi z rákosí, jejichž velikost nebyla několik tisíc let překonána. Širé moře pro ně nebylo bariérou, nýbrž dlouhou dálnicí, která jim umožňovala překonávat obrovské vzdálenosti. Další a další nápady vedly Thora stále dál na východ k samotné kolebce civilizace. Toto byl Tigris, největší a nejdokonalejší ze všech jeho rákosových lodí. Když nastal její čas, ukončila svou životní pouť jako symbolická pohřební hranice. Ale tato část příběhu patří do 20. století. Během svého životního přemítání i cestování vytvořil Thor Heyerdahl teorii o člověku a oceánech, což je také hlavním námětem našeho seriálu. Je to příběh o lidském hledání klíče, kterým by bylo možné odemknout záhadu obestírající šíření civilizace. Lístek do ráje. Když vidíme Thora Heyerdahla dnes, jak se svým synem lyžuje uprostřed norské zimy, snadno bychom mohli dospět k závěru, že jeho živlem jsou právě tyto severní oblasti naší planety. Jeho předchůdci, velcí norští badatelé jako Nansen nebo Amundsen, byli přitahováni věčným sněhem a ledem polárních oblastí, ale třeba, že to byla krajina Thorova dětství, neměla se stát jeho osudem. Strávil naopak většinu života v tropech, daleko od své rodné země. A dnes zcela otevřeně přiznává, že zimu nemá rád. Ale kdysi byl toto jeho domov. Tady v těchto kopcích nad městečkem Lillehammer, asi 80 mil severně od Osla, si rodina Heyerdahlů postavila chatu, kterou navštěvovali vždy v létě. Jeho syn Thor mladší zde bydlí dále se svou ženou a dvěma syny. Možností rozpustilého bezstarostného dětství tu využívá už třetí generace Heyerdahlů. Det meldt mer snø til i natten, ja. Jeg hørte på værmeldingen. Když jsem zde o Vánocích Thora navštívil, zeptal jsem se ho, který z jeho rodičů měl na něj největší vliv. Nejspíš má matka.
Velice živě se zajímala o etnologii a zoologii. A přestože se nikdy v tomto oboru nestala profesionálem, myslím, že udělala opravdu všechno proto, aby mé zájmy naladila na svou stranu. Řekl byste, že měla silnou víru? Ano, určitě, ale zcela jiného druhu než můj otec. A tak jsem vlastně vyrůstal rozpolcen, zda věřit v Darwina nebo Boha. Myslím, že jsem zůstal někde v půli cesty, protože jsem tušil, že zde byl nějaký vývoj, ale kdo podnítil, nebo vymyslel, nebo stvořil tento vývoj? Tak si říkám, kdyby tak existovalo nějaké slovo mezi tím. Bylo v tom příliš mnoho inteligence, než aby to mohla být věc pouhé náhody. A tak jsem zůstal věrný přesvědčení, že ať už tomu budeme říkat jakkoliv, Bůh nebo Alláh nebo zákon evoluce, měla v tom prsty síla inteligence, nadřazené člověku i přírodě. Thor vyrůstal v malém velrybářském městečku Larvik v polovině Oslofjordu. Oceán byl zdánlivě nekonečný a nikoho ani ve snu nenapadlo, že tytéž velryby, na nichž zde závisel život, se tak rychle stanou ohroženým druhem. Nikdy se neuměl spřátelit s chlapci a děvčaty svého věku. Neuměl plavat a nenáviděl všechny kolektivní hry. Snad protože jeho rodiče neměli šťastné manželství a zůstali spolu jen kvůli synovi, měl Thor osamělé, ne však nešťastné dětství. Thor měl totiž jednu vášeň, sbíral všechny možné druhy živočichů z jezer a lesů, jež obklopovali město. Měl také pozoruhodný kreslířský talent, jako osmiletý namaloval tuto barevnou skicu, dětskou představu tropického ráje. Jeho mamince se natolik líbila, že si ji nechala, ani si přitom neuvědomila, že ta malůvka svědčí o poněkud odlišném talentu, daru předvídat. Už od jeho útlého dětství si zřejmě uvědomovala, že na jejím jediném dítěti je něco neobvyklého. Nikdy se jeho představám o vzdálených končinách nesmála. Naopak je podporovala. A nenamítala ani, když začal trávit stále více času s poustevníkem jménem Ola Bjarneby, který dal před zářivými světly velkoměsta přednost životu v přírodě. Bjarneby ho naučil snášet útrapy a Thor v sobě objevil velké rezervy pevné vůle. Mezi kluky svého věku začal vystupovat jako vůdčí osobnost. Byl jste vůči děvčatům plachý? Ano, v mých představách to nebyly lidské bytosti, nýbrž něco mezi anděly a podobnými stvořeními. Hrozně jsem se před nimi styděl. Cítil jsem, že je mezi námi obrovský rozdíl. Nevěděl jsem pořádně, jak je oslovit, jak s nimi mluvit. Ale když jste poprvé potkal Leaf, zdá se, že jste se nestyděl ani trochu. Inu pokládal jsem ji za skvělou osobnost, zvláště když jsem se jí zeptal, co by řekla pokusu vrátit se zpátky k přírodě. Ona mi na to spontánně odpověděla, pak to ovšem musí být návrat se vším všudy. Tehdy jsem si řekl, tohle je ta pravá. Hned na místě jsem se rozhodl oženit se s ní a vzít ji sebou do Polynézie. Thor a Liv se vzali na štědrý den roku 1936 a hned na druhý den se vydali hledat ráj. Tichomořský ostrov, který si vybrali jako místo pro svůj velký pokus žít jako v pravěku, se jmenoval Fatu Hiva. Nyní jako 70letý se Thor vracel letecky, ale před půl stoletím mladí manželé urazili tutéž trasu v malém obchodním škuneru. Jen tak pro zábavu si Thor do svého deníku namaloval barevné obrázky jako svou představu, jak asi vypadá ráj, k němuž směřují. A někteří další cestující přidali svou vlastní verzi.
Fatu Hiva si nevybrali náhodou. Hledali panenský kus přírody, který svět přehlédl. Malé útočiště, jemuž se podařilo uniknout železnému sevření civilizace. V uplynulých letech procestoval Thor Heyerdahl téměř všechny končiny světa. A jeho jméno se stalo pojmem. Nyní se vracel do vesničky Omoa na západní straně ostrova, kde to tenkrát všechno začalo. Malý škuner, na kterém jsem dopluli, se na zpáteční cestu měl vydat až za rok. Ani je nenapadlo změnit své rozhodnutí. Mělo to být zkrátka ono se vším všudy. Můj první dojem samozřejmě byl, že jsem přišel do ráje. Po celém širém světě nenaleznete nic krásnějšího, než je Fatu Hiva. Ty červené hory a úrodný les, v němž všude visí banány a kokosové ořechy. To všechno mě přesvědčilo o tom, že jsem v ráji. Nepřivezli sebou žádné zásoby potravin, žádné zbraně a jen to nejnutnější vybavení. Buď k ním bude ostrov stejně štědrý, jako je krásný, anebo budou hladovět. Thor ani nedoufal, že si ho místní lidé budou pamatovat. Ale během dlouhé nepřítomnosti se z něj stala legenda. Čekalo ho vřelé přijetí. Vítala ho dospělá dcera Tiotyho, protestantského kostelníka, který se kdysi s nimi spřátelil jako první. A pak se objevil sám Tioty. Pamatoval si dobře ten mladý pár, který u jeho ostrova najednou přistál jako z jiné planety. Thor mu připomněl, že v oněch dávných dobách nosil plnovou. Mladý domorodý pár pomohl Thorovi nalézt cestu, po níž se sliv kdysi vydal při hledání jejich rajské zahrady. Každou vteřinu jsme prožívali něco nového. A tak dnes byl čas na lelkování nebo nudu. Myslím, že držet pospolu je mnohem těžší pro lidi v civilizované společnosti ve velkém městě. Chtěli se po svém ráji procházet nazí, jako před nimi Adam a Eva. Když jsme byli sami, nenosili jsme na sobě nic. Mohu vám říct, že je to báječný pocit, když můžete kráčet lesem a cítit pod nohama listí a rozdíly v teplotě. Váš kontakt s celou planetou kolem vás je najednou mnohem bližší, než když chodíte v ponožkách uvnitř bot. Je to zvláštní pocit. Nahoře nad údolím Thor konečně dorazil k místu známému jako Královská terasa. Tady si sliv postavili domek na stejném místě, kde prý kdysi stál palác poslední královny ostrova Fatu Hiva. Mezitím místo pohltila džungle, ale starý snímek potvrdil, že to bylo opravdu místo, kde oba zahájili svůj pokusný návrat k přírodě. Návrat, o němž sní tolik lidí, ale který má jen málo z nich odvahu uskutečnit. Tady byli alespoň na chvíli bezmezně šťastní a během několika dní rozdali mezi místními obyvateli všechen svůj majetek. Potrava nebyla vůbec žádným problémem. Většinu toho, co potřebovali, si jednoduše utrhli ze stromu. Banány, plody chlebovníku,
pisang, mango, papája, kokosové ořechy. Všechno rostlo ve velké hojnosti. Pouze moskyti jim připomínali, že Fatu Hiva nebyl stvořen pouze pro člověka. Kousek od královské terasy objevil Thor křišťálově čistý potůček, který pak oba využívali jako svůj osobní bazén. Tady chytali garnáty a nechali vodní kapky usychat ve zlatavém západu letního odpoledne. Chvilku se zdálo, že vzpomínka na ony idylické chvíle bude k nesnesení. Ale kdesi v polovině cesty se vaše pozornost začala ubírat jiným směrem, že? Ano, začal jsem si všímat, že vítr fouká celý rok, dnem i nocí z východu. Dalo se to poznat podle mraků na obloze i mořských proudů. Vlny vždy přicházely z východu. Začalo mi to vrtat hlavou. Co takhle pravěký člověk předtím, než existovaly motorové čluny? Přestože se plavil na primitivních kanoích a člunech, jak se sem dostal? A začínal se mít dojem, že první lidé možná připluli z Jižní Ameriky. Na univerzitě v Oslo studoval Thor biologii. Věnoval tedy zvláštní pozornost okolní vegetaci. Batáty, menší odrůda ananasu a také všudy přítomná papája se na ostrovech vyskytovaly před příchodem Evropanů. Všeobecně přijímaná teorie, že všechny tyto rostlinné odrůdy se sem dostaly přes tisíce mil oceánů pomocí větru, ptáků nebo dokonce kousků plaveného dříví, se Thorovi zdála hodně nepravděpodobná. Všude, kam pohlédl, viděl stopy po zásazích člověka. Rozčarování s chátralostí západního pobřeží Fatu Hivy rozhodli se prozkoumat východní část ostrova. Za průvodce si Thor vzal Tejího, jehož otec byl posledním vládcem nad touto pustou a nehostinnou částí pobřeží. Nyní zde nezůstal ani živáček. Pouze několik opuštěných chýší, jichž někdy používali rybáři. Pro Thora znamenalo toto místo vzpomínky hlubokého významu. Až doposud byl jeho život sliv na Fatu Hiva idylickým jednoduchým pokusem o návrat k přírodě, ale zde na tomto osamělém místě zažil něco jako zjevení. Nad nimi se tyčil strmý horský hřeben, na který před půl stoletím vyjeli na koni. Po krkolomném sestupu dolů na pláž jim skřížil cestu téměř nahý stařec, který jim šel naproti. Byl to náčelník Teji Tetua, poslední muž na ostrovech, o němž se vědělo, že ochutnal lidské maso. Hezká adoptovaná dcerka Tahia Momo byla jedinou společnicí náčelníka a Thor měl velkou radost, když zjistil, že je stejně živá a přátelská jako kdysi. Vzpomínali spolu na vzrušení z prvních setkání a na spontánní přátelství, jež se vyvinulo mezi Liv a tou malou holčičkou, která měla radost, že našla někoho, ke komu se mohla chovat jako ke starší sestře. Když ovšem mazaný starý kanibal prohlásil, že největší pochoutkou na těle člověka je rameno bílé ženy, prohlásila na oplátku Liv, že se nenechá vykrmit na večeři. A tak si postavili vlastní přístřeší.
Nebylo to úplně tak romantické jako barevná skica, kterou Thor namaloval jako dítě. Ale od té doby se jeho představa ráje poněkud přizpůsobila životní zkušenosti. Člověk se asi nikdy neobejde bez některých aspektů civilizace. Poučili jsme se, že návrat k přírodě se vším všudy není možný. Ale také jsme zjistili, že děláme hroznou chybu, když se od přírody stále více odvracíme. Jestliže se zcela odřízneme od světa přírody a najednou zjistíme, že už nemáme přírodu, ke které bychom se mohli vracet, zničí nás to. Za klidných večerů sedával Thor celé hodiny u moře a hleděl směrem k neviditelné pevnině i na vodou nasáklé kokosové ořechy, pohupující se na vodě u jeho nohou. Palmový strom se prý po celé Polynésii rozšířil unášením semínek po proudu. Ale mohly ty slupky a jemná semínka opravdu odolat měsícům pobytu ve slané vodě a milionům mořských organismů? U táborového ohně seděl Thor stejí na stejném místě, kde před mnoha lety meditoval nad dohasínajícími uhlíky s kanibalským otcem tohoto muže. Oné vzdálené noci se dozvěděl hodně věcí. Stařec mluvil o svém otci, nejdivočejším válečníku v údolí, který jedl výhradně lidské maso. Mluvil o příchodu Evropanů, jejich zbraních i chorobách. Říkal jim dvojití muži, protože když si svlékli šaty, odhalili druhou kůži. Pak se stařec rozhovořil o svých předcích. Přišli z východu, řekl. A vedl je člověk Bůh, který se jmenoval Tyky. Sledovali cestu zapadajícího slunce. Sledovali cestu zapadajícího slunce dlouhou 4000 mil po vodách oceánu, a vedl je člověk Bůh jménem Tyky. V posledních měsících jsme si uvědomili, že musíme odsud pryč. Hlavně tehdy, když jsme na nohou objevili tropický vřet, kterému ostrované říkají Fefe. Byli jsme závislí na lékařské péči. A tak jsme posledních pár týdnů strávili v jeskyni na pláži a čekali, až se na horizontu objeví škuner, na kterém nám slíbili, že nás po roce vyzvednou. Existuje tedy na světě místo, jež si zaslouží pojmenování ráj? Nelze si koupit lístek do ráje. Chci tím říct, že se nemůžeš vypravit někam a věřit, že tam nalezneš ráj. Ale když zůstaneš tam, kde jsi, možná můžeš nalézt ráj v sobě. To je jediné místo, kde ho dnes můžeš najít. V dubnu 1940 přepadl Hitler Norsko. V té době byl Thor Heyerdahl v odlehlé části Kanady, kde studoval severoamerické indiány. Když mu řekli, že jeho země byla napadena, prý se zeptal, a kým? Záhy to zjistil. Když nacistická vojska obsadila Oslo, přidal se Thor okamžitě ke stovkám svých krajanů ve cvičném táboře na kanadské straně jezera Ontario, kterému se říkalo Malé Norsko. Byl jsem vlastně jediným norským vojákem, který měl sebou rodinu. Jedním z členů rodiny bylo tenkrát také malé medvědí mládě. Takže jsem měl určitou dobu jisté výhody. Byla tam moje žena a dva malí kluci. Ale samozřejmě bylo pak o to smutnější, když jsem musel za moře a musel jsem je nechat na americké straně oceánu. Velení chtělo vytvořit špičkové skupiny výsadkářů a dopravit je zpátky do Evropy.
Ze základen v Anglii měli být vysazováni za nepřátelskou linií a ničit německé komunikace. Jak víte, Němci se stáhli pomocí taktiky spálené země, takže když přišli Rusové, moc toho nezbylo. Přišli jsme do Kirkenes, nejsevernějšího města na světě, a celé město bylo vypáleno. Stát zůstal jediný dům. Když Němci ustupovali na celé čáře, potkal Thor jednoho z hrdinů odboje, který se měl stát jeho celoživotním přítelem a kolegou Knuta Höglanda. Když jsem jednoho rána za hezkého počasí kráčel po polích, potkal jsem seržanta, který byl myšlenkami na hony vzdálen od tohoto místa. Zeptal jsem se ho, nad čím přemýšlí. A on mě začal vyprávět, že myšlenkami je v Polynésii a že má teorii o plavidle z balzového dřeva. Balza je velice odolná a stabilní a staří Inkové měli bez pochyby plavidlo, jež je bezpečně přeplavilo přes Tichý oceán. Ale tvrdil, že nikdo ze starých vědců mu nevěří a označují to za nemožné. Nakonec zvolal, jestli se mě nepodaří přimět je, aby mi uvěřili, postavím si vor a přeplavím se na něm přes Pacifik. Když skončila válka, Thor se opět usadil v Lillehammer a začal pracovat na své první větší knize Američtí indiáni v Tichém oceánu. Toto byl ten pečlivě probádaný důkaz, který se skrýval za jeho rostoucím přesvědčením, že první lidé, kteří se usadili na ostrovech východní Polynésie, přišli z Ameriky. Navíc začal studovat nákresy tradičních vorů z balzového dřeva, mezi nimi také náčrtky velkého německého badatele Humboldta. Jde o to, že většina lidí, dokonce i antropologů, posuzuje Tichý oceán podle mapy a hovoří o rovné čáře podél rovníku mezi Asií a Jižní Amerikou a o velké křivce v severním Pacifiku. Ale to je úplně špatně. Pořád zapomínáme, že žijeme na kulaté planetě. Když vezmete kus drátu a ohnete jej podél rovníku, zjistíte, že Tichý oceán pokrývá půl planety. A můžete drát ohnout a je to stejná vzdálenost, jestli to vezmete přes severní pól nebo rovník. Takže tohle není delší než tohle. Je to stejná délka. A zde máte na své straně vítr a proudění. V té době byli vědci toho názoru, že tichomořská migrace musela začít směrem od Indonésie. Podle Thorova názoru však vědecký svět přehlížel mořské proudění, jež bylo klíčem k řešení. Nejnápadnějším byl Humboldtův proud, který plynul přímo z Jižní Ameriky. Další japonský proud zřejmě přivedl další migrační vlnu kruhovitou severní trasou až na jih, na Havajské ostrovy. Začátkem roku 1947 se vydal sám do New Yorku a rukopis knihy vzal sebou. Po několik těžkých a osamělých týdnů běhal od jednoho antropologa k druhému a hledal podporu. Ale vědecké mínění bylo neoblomné. Vor z balzového dřeva, který by vyplul z Ameriky, by podle nich klesl ke dnu mnohem dřív, než by doplul k nejbližším ostrovům Polynésie. Rozčilen a frustrován dospěl k přelomovému rozhodnutí, že podnikne tu plavbu sám. Utekl z New Yorku a uchýlil se do pralesů Ekvádoru, aby si tam vybral balzové stromy, které pak byly plaveny po řece k pobřeží a odtamtud lodí na jih do námořních doků v Callao. Důstojníci peruánského námořnictva nechtěli věřit vlastním očím, když první vor z balzového dřeva, postavený po stovkách let, začal dostávat konkrétní obrysy.
Když se vstyčilo bambusové ráhno a rozvinula plachta, objevil se poprvé vousatý obličej Kontikyho, slunečního boha, který plul vstříc zapadajícímu slunci před asi 15 lety. Za členy posádky si Thor vybral 4 nory a 1 Švéda a toto byla jejich první možnost seznámit se. Zdálo se mi, že bude lepší, když se navzájem nebudeme příliš znát. Prostě jsem musel umět odhadnout, zda obstojí či nikoliv. A měl jsem pocit, že čím méně se budou znát, tím budou zvídavější a snažit se přijít věcem na kloub. Obřad spouštění na vodu, při kterém bylo šampaňské nahrazeno kokosovým mlékem,